Někde mnou. Ty Já mám tu 4, ty vole, máte už ty 6, ne? Já mám 5 půl. Budeme 4, 5, 6, ne? Já si jenom... Tím ještě mraky, ty vole. Já to nemám kam kamufláž. Tak let's go be a cheese. Ale jenom kamufláž. Já cheese. Zapoupit. Nějaký cheese. No. Jo. Čekuji pak ten stream a tam hodil tu vodku. To půjde. Takže tě i uvidíme, jo. Ty mě i normálně uvidíš, ty vole. Ne, to snad ne. Ty vole, jsem špatný. To nechceš riskovat, ty vole. Já mám taky webku, ale... Chcípneš rychle, jo. No tak Homer, tebe nechce nikdo vidět. No to ne právě, to je... Jako... Dobrý večer. To za A za B tady mám tmu, takže byste nic nebylo vidět. Připomínáš, že bych si mohl prosím. Bych si musel zasvítit tady lampičku přímo do ksichtu, abych byl vidět a to... Teď by si možná tvojí pleš, ty odrážel takým způsobem, ty vole. Vyházel prasátka, vole. Bez kupkou, jo, ty vole. To starší člověk, Carlos má se na slouchátko, jsme dneska zjistili. Ty král, ty jsi plešatý, Homer, jsem se nevšiml na ty konce, ty vole. Není, ještě to máš ty vole. A brzy má ty vole až do polovičky zad, ne? Ale já už se mu blížím, ale pomalu. Ještě tenkrát na medicíně, to na medicíně ještě ty vole bylo dobrý, vole, jo. Teď jsem se podíval, ty vole, na svou fotku si matrikuloval celá z promoce a tam trochu rozdíl. Ale ze všech těch drog, co si bral, vole, na studiu, vole. Musíš vyzkoušet všechno, ne? Když jsi mladý, vole. Mladý, zdravej. Jdeš tam, kam já už nevidím. Jako včera, jo, no. Budu si čáru, no. Tady si. No ty rozhodně, jo. Možná přála víš, že všechno sama zvládneš. Carlos de Bruska. Na kraji sázu zas a znova stojíš. Nemáme těch korporů nějak moc. Já jsem sám, oni mají 4. Lehčí jen na Nebo nečisto tak já už jsem přehrávat odhalenej, si vole. rozhodnutí. No protože už tady na středu je koní, vole, co bude zabírat, že? To, co ti vyčítám, je z poloviny moje vina. A ty se nebráníš, jdeš spát, i když ti život z rukou utíká. Bez moci necháš mě tu stát. Bylo nějaký Já už taky svítím. Neříkám, Já jako ti tady dával support, ale čo vole. Vůbec netuším, kde by byl zajít ty mrtě. Až to ty se ti bitevky. možná zdálo, víš, že všechno Aha, sama to vole. zvládneš. Pojď, vole. Odvaha A mizí postrašit pryč, aspoň, jak no. poctí tě svou přítomností. Aby věděl, že o něm Aspoň když už nic, ty vole. Aspoň, že o něm víme. No, teď postrašit. Strach, napětí, Tamhle klid druhá a jevka. dobrý vychování. No by mohl nestačit koupit, V tobě se perou pořád s vytrvalou nenávistí. Pojď si čmoudy, to víš, že jo, já si je hodím taky, vole. A ty se nebráníš, No, jdeš dostaň spát. I když ti život z Jako já nevím, jestli to je nepřeháním jako s tou aktivitou, bez vole. moci necháš mě tu stát. A ty se nebráníš, jdeš spát. A ve snech vrážíš do lidí. Bez moci necháš mě tu stát. Iči zači, iči a skreči. Jdeš tam, kam já už nevidím. Já nevím, jestli to asi to je Vole. To není dobrý. Ty oskrčí, ty vole, tady po mě cílí, ty vole. Trefuje se samozřejmě. Já to tady asi nezakepu. On tam furt je, ale on to tam kepuje, buzíček.
Quicky Baby už streamoval, že jsem koukal dneska. Ty krávo, co tady je, vole. No, došla mi kouřovka, takže já jdu do prdele, vole. To panáček bude couvat, vole. No ale... Když had růst má, tak kůži slíká. No, kumo. Jo, ale teď jsi hrozně daleko, teď ty nemůžeš na nikoho střílet přeci, vole. Já můžu, já mám 13-6, mám dostřel. Jo, tak to máš dobrý. To stojí si s tím Wyomingem, nebo co to dělá? Hodně pomalé. Hele, ten malý jebkoš se tam zasek. Jo, taky jdeme. Jaký? Jo, nevidím, vole. Jo, tamhle. Minekaze. Tam on vizí. Já vidím prdlajs, ty vole. Tady to Ichizuchi, vole, mi zablokovalo cestu, vole. What the Pojďte fuck? to Minekaze ještě. Je to tady. Mrt tady ten, vole, on si stoupne přede mě, ty vole. Ty Nekončí, nečekám tvou odpověď, za spálený svět ti ráno dám. Ty pičovo naboural do skály, to je idiot. No, zrovna když mám nabitou, vole. Nečekám, Ty vole. za spálený svět ti ráno dám. No jo, to víš, jo. Znám tě přijde usmíření. Ty vole, musím dát na medvár na opravdu. Ty kere. Takže mluvím s těma torpama něco, ty vole. Ježiš, já jsem takový kripl, ty vole. No to je neskutečný, ty vole, co já tam předvádím, ty vole. Takový tunel, ty vole. Ničeho na cestu. Máme za sebou, vole, torpeda, vole. Tebou, vole, tamhle zmrt, vole, jeden další. Já než to opravím, vole, tak... Na země chce? No, chce, dost. Nice. A teď tady, vole, pustím úplně všechno, abych to bylo. Odpověď za spálený svět ti ráno dám. Podívej, nic nekončí, nečekám tvou odpověď. Za spálený svět ti ráno dám. Za spálený svět ti ráno dám. Tak já se píču. Za spálený svět Ach, jo. za spálený svět ti ráno dám. Za Pojď. Ne, ty torpéda, vole, samozřejmě jsou tak trapný, že tam ani nedojedou, vole. Ne. This hasn't ever been fair, and I wanna go to it then again, never is this. Ever Jak špatně, ty vole. Vytočí to. Ty další jebkoš tady, vole. Koho jsem ty už?
nějaký torpedoborec ještě tady. Even thought we sometimes would not get a thing. We were happy with the joy the day would bring. Sneaking out the back door to hang out with those good love friends of mine. Friends of mine. Greeted at the back door. Father told you not to go outside. To go outside. Trying best to bring the water to your eyes. Thinking it might stop from opening your eye. With those days good, come up and once more. Why did those days ever have to go? Why with those days good, come up and once more. Why did those days ever have to go? 'Cause I love them so. Já to torpedoborce se nedohoním, no. Nevidím ho prostě na 5 km. Brothers That's and sisters pressing telling about you playing doctor with that girl. Oh, just Pohoda. don't tell love gives you anything you want in this wide world, whole wide world. Mama gives you money for the Sunday school. You Pičo, train to out for scary, so enough to change it through. I wish those Oj, days tady je Miyogi, oj. come up and once more. Why did those days ever have to go? I wish those days could come up and once more. Why did those days ever have to go? I wish those days could come and once more. Why did those days ever have to go? Děkujem. Přátelé, následující píseň napsal muž, který ale nepatrně starší, nepatrně budoucí. Our team has taken the lead. Píseň od skupiny Sexy Dancers se jmenuje Some. No, tady to No, bylo ta docela bitevka je u zajímavý. mě, ta bitevka je u mě tady, jo. Mám už nějaký torpy, jo. Musím pak zdržnout, jo. To je těžký. Říkám. No, co se to stalo? Vám Vavráč se nezdá, ty vole, on to Co to tady chce, prostě ty na vole? plnou bitevku jde, ty vole. Tak já jsem chtěl poslat ty torpy. jo. Kámo, tak teď si ty vole úplně překvapil, protože ty jsi velký brousič a teďko najednou nebrousíš, jak Nepovídej. nerozumím, ale... No, vidíš, jo. 30 000 zápek, viď? jo. Ask those people where can this secret be found? Some people like a hummingbird still in the wind. Have the sweetest every time that you can ever find. And those people Tak asi. every moment seem to shine
from those people. Vole, jak tam to střídí. That can never fly. I know there is another way, even if it cannot be mine. Just knowing that it is for some. No, ty vole. No ty vole, ale je to dělá. Aj. Ty ho vyžrali, vej? Tam jsem vyžral. No, tak tohle bylo hodně luxusní. No. 300 000 kreditů, Hodně pěkný. 3,5 tisíce expu. Je špatný, hodně špatný. Tak já mám To by konečně to 5, vole. Takhle to nikdy nedá s pěnkým. Já nevím, vole. Máme to, no. Hotel Yankee, ty krávo. Já dostal další lajky na plus 50 expu. Se hodně. 50%. Máš 5, tak to můžu brát 6, ne? No to víš, že jo, vole. Ne? Takže budu se brát tu Furutaku, což je největší shit ve hře, takže... Zbavit se jim musíš, že jo, někdy, no. Ty už to doexpil, Vavry, jo, teda. Jo. Ale ty tam skočil další vlastnosti pro kapitána, ty vole. Je vyšší boho to. Je, Kolik jsi říkal, Karlosi, že tam máš za ty Furutace? ty vole, asi 17 000, jo. Tam máš víc? Taky tak nějak, 19. Ne, v prdeli, ty vole. A to už není moc, ne? To už je... Tam Já prostě si- 3, to je ještě dost, jo. Ale jako, ty ne, kdybych měl nějaký kódy, kurva, to převedu, by okamžitě šla do prdele. No, dokud dostaneš ještě takhle tu loutýrovou bitvu, tak je to celkem v klidu, ale ještě když pak dostaneš jo 7, vole. Tak torpéda to detektuje pozdě, ty vole, nestačí šmůvat nikdy. Já tak taky googlíš, když... Na začátku. To je docela dost. Jedem tam? Já jdu na sever. Máte taky googlí to, když se naloadujete do hry, že na tom zazumovaný na přední věži a nemůžu to odzoomovat. Ne. Se mi stalo asi v té close betě jednou nebo dvakrát. Jsem musel restartnout nebo něco přepnout, nevím, co se tam stalo s tím. Tam chceš to odzoomovat, no, není to jako v tancích. Píseň. To máš stačí perspektivy. Děkujem. Ty vole. To je Omaha 11,5 kiláku, co to je, ty vole, dostřel. Tak všechny bitevky se rozjeli přímo dopředu, ty vole, já tomu nerozumím úplně jako. Všichni chtějí jet jako středem nebo co. A v podstatě šlo o to, že když už má někdo takovou úchylku, že ho baví jíst horčata, který si sám doma vykrmí speciální slaninou, nechť. A skryčí tady, tyhle, co to je za list, to jsme prohlídli. Kdo kradeš, krať ještě. To jsou starý Jo, osvědčení. pozor, oni všichni zdrhají. Aha. Piješ, pij, Aha. Ty ještě se tam už jsem odhalený, vole. lokalizovat potenciál, vyplnit potenciál. Já tam nemůžu jít do těch ostrůvků, tohle to otáčí tak dlouho dělá, že... Ale když začnu tam nezavřel torpil. Ale Miyogi je tady už. Já už taky svítím, no. To letadlo posraný, no. Dobře, z toho Miyogi za 13 000 teďka. Koukal jsem, no. Furutaka bude vyjíždět.
Máme tam jeden. Nějaký support. They don't understand me since I come home. Sat at Sunday morning, watching through the door. I felt my mind was flying far as my mind. There I'm strange, but I'm happy. I'm strange, Přes ty APčka fakt neudělají vůbec but nic. I'm happy. Oh, To víš, Bobby, už to tady mydlí zase do vašich ty. sailing sky. To je podobný vidění. Clouds Což to nezvyklý. whispering. Feel that sing Tady je to ještě daleko markantnější než v tankách, že? whistling through your Máme tady straight into your heart. nějakýho toho I'm kepu. Jo, vidím. Tam hantí to i Kizuchi, vole. To jsem se koupil nějaký Red Card, který jsem dneska připojil a jel středem s nejhorší bitevkou, že jo, vole. Tak co? Má motor, jo? Má motor. Nice. To máš ozvěnu ode mě, tam máš puštěný můj stream. Tak týpek z Ichizuchi, vole, to neměl hodně velký štěstí teda, jako. No, tak teď už jsme tam asi mohli pušnout, ne? I'm strange, but I'm happy. I'm strange, but I'm happy. My mind was flying far and gone, and I can feel it. My face can smile, be tender, cry, smiling, laughing. A pozor! 2 citadelky. Pozor. Nechápu, ty vole, nebo ty detonace, No. ty vole, to já to fakt nechápu, ty vole. To jsou povahy Tak ono za ty tady- pauzy. Ono s tou Frutakou musí střelit APčka, protože to je jediný, jako s čím můžeš dát nějaký solidní damage. Ty vole, já už na to vysedl, co tam. Když už se tady teď dělat trefí, tak to je docela solidní, no, ale musí se trefit. A panáček jde po mně, že jo, to by, vole, zase nebyla. Tak to má být. Jak je to s tím capem? Máte to někdo, nebo?
No, si nemáme, vole. Tam jedu, no. To by jako docela chtěl Vavry, můžeš tam taky? Jo, jedeš. Byl tam plný knedlík, no, ale... Na to stihnem, no. No poměrně daleko, ty. Já jsem nevybuchnul. Ale 12,9 mu dá tamhle. Štěstí. Nevo do píče, jo, za něj. Křičí malý plamen, upaluje. Ten to Ale to je nekepuje, zase ale. ty vole, zase taky kripl, ty vole, já se tohle snad nikdy nenaučím. ty vole. Nebe se zatáhne, vlnka klokotá, prolam. To Isoka má nakrypováno. Co? Dejte malej zmrt. Na Jo. břehu malého moře hoří mladý plamen, uřekuj. Ty piče, já ho těsně netrefil, čuráčka. A! Teď už jsem ho trefil, vole. Zase Fakt. kutálí Typovací, vole. v důch a lhách. Jo, on zmizí. Potom. To musíte slyšet, velí mi hlas, já nejsem zatvrzelý. Na břehu širého moře loví starý plamen a něco neví. Nic neví. So don't you know how folks stay? To nebylo ani to. Jo, tady to Kongo, vole, mi tady asi bez chcípne, vole, jdu pryč. We're never gonna survive. Já vylotuju bary, jo, zpátky. Kamen ještě. No. Už je docela dost plný, jako. Byl to tyhle ten lovce skurvenej. Mlčí šedý plamen ukazuje na břehu dutého moře. Mlčí šedý plamen. Man, man. Černého moře. Hoří nový plamen. Kde píseň? Hustý. Gusta. Gusta tanks. Gusta tankista. Jo. Aha. Ale jako čas na torpéda. Vstaň, stvořen
z rezavých skal. Vstaň, slyšíš kamenopád. Nemůže vydodžovat. Dojdeš na Ty vole, ale jenom jedno. No. budeš muset už sám jít. Zpět Pojď, já mám ještě jedny blbečku, vole. buď zdráv. Mi to nestačilo, vole. Ty vole, ten dostal strašně, já jsem si ho mohl tak krásně stoupit. Aj. Písněnku zubí. Zpěj, hrajem stříbro křídlí. Sám sestup do údolí. Vítr zadrží dech. Hrozně dostane teď. Čas má Strašně moc. hleď, ať nezastavíš, dokud nespatříš Ale po dlouhé době je pěkná hra spolu, tako. zloubí bílý bříz. 10 Ty vole, hele, už jsem se dostal na 58% vítězství. Čau, nebylo ani na 50. To mám odehráno jenom 59 bitev zatím, ty vole. Klubnete 66. 5 potopených, no. Jako na tankách, 66%. No hele, za dnešek, co jsem se rekonektnul, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 výher v řadě. Jsem to zakřik a posedem. Trysy jestřábníků. Tam Pokračujeme v tomto šitu? skrytý v úponcích. Hele, dělo, tu tam dá, bylo by se. Tam v krvi odkvetlých Like this shit. máků. Tam v stínu předlomských hnízd jedu. Nová mapa. Action stations. Jo, dovolte sever. Jo, úplně stejný princip. Tu furt takovou fakt nejde jet tady dolů, protože než to otočí ty dělá, vole, tak Jak ta stíhačka, můžeš ji nějak kontrolovat? ne. Ne. Víc ti k tomu jako nepovím. To je jako docela špatný, ne? No, myslím si, že reaguje na to, když zmáčneš kontrol a něco označíš myší nějaký letadla, jako aby na to střílelo, to je proti letadla objednaná, že ta stíhačka zaútočí na ně, jako. Ale nemůžeš ji jako posílat po mapě, no. Zdroj 666 v letadlovce, to se na něj zadají na zdroje 666. Ty vole, Vavry, ty už zase broucíš, ty vole. Mám tam nakonec do rány, ne hned, ty vole, teď tam Děkuji. tady nikdo není, vole. Vole, tak to máme jet já, ty máš já větší to zase rozstřel, točím, koukej jako, tam vole. mazat, tě říkám, ty vole. Umaště. Ne, Pojďte na mě, já už ti tady jsem zablokuju, vole. Jenom já zablokuju cestu. Nad svými nápoji. Mám dvojšící. Po noci té ani doma nejsem.
cesta vede mezi liány. V siluetách koridory, zítřek jde za námi, pole vidí, ruce lidí mačetami. Web tady je nějak moc, ale... Jako je tam dost. Ty piče, ty si asi utek, ty vole, tady nechal. Řeč je v jednom ohni. Tak tady jsou asi tak nějak jako asi všichni, takže V noci takže asi padá k skočím. zemi nebe korunami. No tahám to pryč, ale... A to bude. To se mrdí. Fokus Takuma, jo? Je torpéda, ty vole, tady. Aha. Já vím, ale on je daleko. Nad svými nápoji, po noci té ani doma, ani sami. Otevři bránu, to se může. Ať si to delka dokumit za 10. Ty pičo, to se nedá, vole, já tady uhybám torpédu, ty vole. A oni tě rvou všichni. Nepolekání, že vsednem ještě dnes ráno, to se může. Ne, nemůžeš bojovat. Času je málo pramínek. Já vyndám tu kumu. Až po takhle toho zbrda někdo vyndá tu kumu. Že vsednem ještě dnes Mám ještě stačí vystřelám, jo. Ty dobře tam brucíš ho, bude vole čáru. Tak teď jsem do ní narazil, že jo? No, tak jako... zakalená řeka teče dlouhými jámami. Předposlední bude večer. Možná to začnu sypat potom Arkansasu. Není jako voda za vlnami. Jako fokusujou tě solidně, no. Opatrní vedle sebe. Já jsem tam zprve dožil ty korpy všechny, ty vole, ale... Popelavém teple tebe mávina roztaje, zapory vůcti našumí jinotahy. Vavr mě tady namrdá. Otevři bránu, to se může ticha bezeje, času je málo. Máme APčka do bitevky, co to udělat. Je naděje, Prosím, nepolekání, že vsednem ještě dnes ráno, to se může. 479. Času je málo pramínek na jaguára, A to je tam ještě nějaká pokvice, pouští to torpéda jak svíně. sednem ještě dnes ráno, to se může. Času je málo pramínek na jaguára, okarina je naděje. Nepolekání, že vsednem ještě dnes ráno, to se může. Času je málo pramínek na jaguára, okarina je naděje. Nepolekání, že vsednem ještě dnes ráno, to se může. Času je málo pramínek, hej, si vajla, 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 vajla. What is this that you better be more like I see say? Vajla, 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 vajla. What is still, never still, never, never, never. Vajla, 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 vajla. Kanosco, kanosco, Krávo, ty vole. Ty vole Vavry, ty vole, co ty tady se si muták, ty vole, to úplně. Ty vole, tak asi jako zdrhám, ne, ty vole, tak času. To nejmu, ty vole, ty seš motovidlo, ty vole. Nepolekání, že vsednem ještě dnes ráno. Děkujeme. Přátelé, to byla píseň, která tak nějak vyprávěla o tom, co se může stát, když vztah jaksi vydrží. Následující píseň povídá o tom, co se stane, nebo může stát, když vztah nevydrží. Zásady ve o je vám třeba ještě tak nějak míň než 30, ale víc než 20. Už to jako vyberete vážně a furt se vám nezdá, že by to mělo trvat. Pijete. Jednoho dne se vrátíte domů tajně. Vemete nejnutnější předměty. Obrázek, pohodlnosti. Slupy, zemle, mobil, tradá. Yeah. Smutek, který následuje pocitu dokonalé svobody a naprosto úžasného životního stylu, který jste právě jako lezli se, těžko tak nějak si
Ale nevadí. 70. se smíříte sami. Helmo Turek, to nepotěší, co? I pičo, ten dostal, vole. Studne s láskou rozeslané panoráma pod nebesy jinamí a navždy posratné hlesnou zúčastnění ve tvých ústech potká vysvětlení. Přítel radí, kdo ví, jak se zachová sám, až podobná jej bouře bude hnát. Jste snad stejní, do dna, už si takový, zaoráváš takzvané časy strát. Prý je to lepší a snadné, tvář ti znachoví, že úlevou je každá změna si říct. I více značné, kdo ví, Fighter ready for takeoff. jak se vymluvím já, Vole, až podobná asi nevíde tohle, bouře kurva. bude hnát. Jsme stejní, jsme stejní, jsme stejní. Já ty vole. Klidný, unavený, připadáš si starší. Ty vole, já jsem retard. Já věděl, že se zasekne ty ve před něj, ty vole, zase. Kdy se mi příčí spát, když na pololíní v koutě začnu sít. Stejný, jak je můžu být. Ani se že jsme kapovali teda. Zlehčujícím tónem pošlu příběh dál. A to budeš větší a větší hnus, vole. Já To je cigáru, docela- dejte jednu beze mě, vole. Mám Já jaký si nervy. skočím, tak já si skočím taky teda. A Waver si počká. Teď? Na co si počká? Jdem na cigáru s Karlosem. Karlo se nervní. Co? Z čeho? Chvilku jsme.
co ten Carlos? Cože? Už to já nevím. Už se těším na to Klívloš, já jsem na něj vymyslel ďábelský plán. Já jsem na něj prosím, že vymyslel se, mi řekni. Ale mrkni na skilly. On má 152 mm děla, jo? A když si dáš na 4. týru, teď mi akorát chybí asi 13 000 expů, abych měl 4 body, tak je Advanced Fire Training a tam je plus 20% firing range děl do 155 mm, plus 20% na AAčka. Ne, no, to jsem A na- koukal. No a na 1. týru je Basic Firing Training a tam je 10% reload time, zase děl do 155 mm a 10% na AAčka. To je pravda. Plus jsem tam hodil upgrade plus 20% range na AAčka, navíc ten Cleveland je hodně AAčkovej s tím druhým trupem. Takže budu budu rychleji střílet hlavníma dělama, budu střílet o 20% dál, už takhle má dobrý dostřel. A ještě budu mít brutální AAčka. A nechám si ho- Odlipa si je AAčka, přeškouluješ. vole. Za těch 200 000, nebo za ty zlaťáky. No tady vejš už za těch 200 000, protože ono už to pak potřebuje hodně, To je potřeba, no. už je to potřebuje hodně expu, no a 200 000 už to je jedna hra s tagem. Ale ty kredity jsou hodně v prdeli, jako to úplně nezvládli, podle mě. Tak ono jako když dlouho nic nekupuješ, tak ono ti to naskáče poměrně, ale okamžitě to utratíš, ty vole, za doplňky, to jsou strašné dardy, ty vole. Právě. Jako 2 mega, to se posrali trošku, ty vole. Najme se tady lepší, jakoby, jestli je prostě jednu lineu power grind. Dát si to do desítky, ať máš nějaký cash. A do toho střídat. To jedu nějaký- teďko já, nějaký no, ty ale premiáky, jo. Ale zase mi jakoby chybí ty ostatní tanky, že jo, máš pořád prostě jenom na jednom týru, teda tu loď máš jenom na jedné úrovni a to přijde, že chce hrát něco jiného, jak si v prdeli, že jo. To. Bych měl ty goldy, ty to mám vyřešený. Tak kam? Doleva. West. Doleva. Na- Doprava, ne? na- Doprava. Nebo na mapě doprava, jeho pohledu doleva. To teda jo. Já nemůžu k těm ostrůvkům, protože to neotočí, prostě dělá, vole. Karlo se nebojí jet s tím průsmykem. To To respektovat. jasný, Si vzali příklad z tanků a mapa koridorovka. No, už to začíná na lodích, ale koridory je everywhere. The enemy team has taken the lead. Já svítím. No, náš Sims, ty vole, nevím, jestli tam jako je úplně dobře. To je proti Atlantě, jo, tady. Tak to jsem na to fakt zvědav.
No ale nemá moc dostřel, pokud tam nemá právě tady ty skilly, co jsem říkal. Já bych ty typnul, ty vole, že nám tím průsmykem projede nějaký zasraný torpedoborec, ty vole. Fanoušek. Ale fanouš hodně dostal, to je tuto Fenice. Ty zmrt, nechme to dožinou všechno. Bacha na Ty čem. vole, já jsem teď dostal od nějaký bitevky, vole, úplně strašlivě, vole. Enemy cruiser foundered. Pálí z té mlhy. Our team has taken the lead. No, já vím, no. Vole, Cleveland, vole, tak to ne. Ty vole, jak jsem mohl takhle dostat ze zadu, ty vole. To je to Atlantu, myslím, že. Já jsem musel trošku povodit. To víš, už mi smaží, vole, jak libouš, ty vole. Ne, mrtka, ty. Jdu tam. Jo, stoč to přímo do mě, debile, děkuju, vole, ještě se ti vyhejbám. Ale nevím, je to Vavry úplně zbytečný tam jezdit, protože to Bčko máme. Akorát nás budou tahat. Ale, sledován. Do toho Grama. No, taky jdu, no. Ještě to už ne. Naše Miyogi se tady zastavilo, takže dostalo 2 torpéda. Ještě skoro dostal Wyoming, vole. Jsou borci. Tyko, ty vole. No nechte se mi tam moc.
Ale něco nám kepuje Cčko. Jdu tam. The enemy team has taken the lead. To je tam pouze bitevka už, ne? Tím si tu. Ty vole, a on je tady přesně tak, že mě může krásně vytorpit. No já jsem asi v prdeli, kluci. Ano. Vytopím je. Jako zmizel? Jo, on je za skálou. Točí to, nebo co dělá? Víš? Netočí. Tady zmizel na pár metrů, ty vole, buzík. Torpedoes to port. Ne, ty vole, ne. Ach, ty piči, ty vole. Dostanu strašně, ty vole. 20 000, ty vole. Konec, ty vole. Jsem měl zvodněj, ty vole, ne, jakou píčovinu, vole. No vytorpí ještě mě, že jo? Ty vole! Jsi přímo přede mnou. Ty děláš prdel, ne? Já to na ně nesklopím. What the fuck? Poslal mi je. No, aspoň, že tak. Já na něj nemohl sklopit ty děla, jak byl blízko, ne? Prostě nemohl, vole. Mě to mířilo nad něj, vole. To mě tady, vole, odhaluje do prdele. Nic, tak já jdu kopnu to Bčko, ale... No, možná je ti rovnou na to Dčko. Oni mají asi všechno tam už, 1, 2, 3, 4. Moc dobré, vole. Tady furt odhaluje to letadlo zase. To znamená, že tady něco je, když je tady letadlo. A co ty, vole? Ta kuma, vole, že by tady byla někde. Tam, to jsou Tam jsou bitevky všechny. tam jsou bitevky, no, tady bude to.